Starí borci, burlaci od kabátu. Favorit dnešní soutěže, několikanásobný vítěz. Ano, vidíte ten styl pupování, někteří využívají svou váhu. Nadskakujou. Od té mašiny to jde krásně. Na lavičce. Parádně. Jako každoročně. Nádherně rozběhnuto. 30. Vteřina jsou na druhé straně. Se střiknu to bude. Nějaké 40. 41. vteřině. Tak 44. No. Mohlo to být rychlejší, borci. Ale je krásný výkon pumpařů a teď co na té lodi. Tam to jede pěkně rovně. V rohu to bubla vře. Bobrovníky jedou přesně. Minuta 10 za nima. A už se nám blíží. 1.16.77. Myslím si, že můžou být spokojení. Tento čas opravdu bude těžké překonat. Loňtní dolní lhota 1.20.46.